Třeba bych Petře poradit, jak investovat tak, abych přišel o všechno. To je takový jiný úhel pohledu, my tady pořád radíme, co máme dělat, pak se podívat na to, co nemáme dělat. Vzpomenej si na nějakou svoji velkou chybu, kde si někomu opravdu špatně poradil nebo přišel o svoje peníze. Pamatuju si v mých poradenských začátcích, kdy jsem v rodině platil za takového znalce finančních produktů, a bylo to kolem roku 2000-2001, kdy v 90. letech byly vysoké úrokové sazby, 10%, 12% na termínácích, takže tam rodina vydělávala tady ty jednoduché zisky a peníze. No a potom úrokové sazby šly dolů a maminka se ptá, a co vydělává víc než spořící účty? Už měla zkušenosti z fondy peněžního trhu, tehdy Sporoinvest, tak se ptá, co vydělává víc než Sporoinvest? A já říkám, no víc než fond peněžního trhu vydělávají dluhopisové nebo v akciové fondy. Akciové fondy ty měl mají být nejvýnosnější. To byla rada z učebnic. No a maminka mi se za týden volá s informací, tak jsem si koupila ten akciový fond. Psal se rok 2001, akcie už byly trošku v poklesu, ale klesaly pak ještě dál a dál a dál. A po několika letech se to všechno obrátilo a dopadlo to nakonec dobře, ale dlouho držela investici, kterou vlastně ani nechtěla a jenom dala na radu chytrýho člověka, který mu věřila. Já mám taky jednu velkou chybu, je ze stejného období. Pořád si ji pamatuju, pořád mě trápí. Já jsem měl klienta, který kterému jsme zainvestovali část peněz na jeho dům do termínovaných vkladů. Ten dům chtěl asi za nějaké 2 tři roky, takže část peněz zhruba půlku jsme dali do termínovaných vkladů a druhou půlku jsme dali do dluhopisových fondů, že, to, že tam nějaký výnos za ty tři roky bude. Jenomže bohužel to byl dluhopisový fond Credit Suisse, a Credit Suisse se rozhodla vyklidit pozice v České republice, protože to vyhodnotila, že to není zajímavý biznis. Vyhlásila výběrové řízení a vyhrál zprávce Pioneer. Pioneer byl velmi rozumný správce, bohužel v té době tady měli pouze jeden fond, a to Pioneer Trust. A ty peníze z dluhopisového fondu se odstly ve fondu, který byl smíšený, ale to smíšený velmi dynamicky. A klient mi tenkrát volal, že mu přišel dopis, že mu to převádějí do fondu Pioneer a co s tím má dělat. Já jsem byl v té době na zahraniční nějaké cestě v Anglii. Říkal jsem a Pioneer tenkrát už měl za sebou poměrně velký propad. Spadl z hodnoty 1,72 za podílový list na hodnotu 1,34 za podílový list. Já jsem tenkrát si dopustil brutální začátečnícké chyby, kdy jsem si řekl, už to spadlo o hodně, níž už to jít nemůže. A říkal jsem, Franto, nechej to tam, a nebudeme s tím nic dělat. No a fond Pioneer spadl z těch 1,34 asi na 0,69, takže klient tam měl 50% ztrátu. Udělal jsem dvě obrovské chyby. Myslel jsem si, že to, co hodně spadlo, už více spadnout nemůže. A druhá věc, dovolil jsem, aby peníze, které měly být v konzervativních strategiích, přešly vlastně do velmi dynamických strategií. Co další chyby? Vzpomeneš si ještě, co jsme slyšeli třeba na školeních od různých poradců? Pamatuju si, že po roce 2000, kdy už investoři věděli, že akcie jsou riskantní, že akcie umí klesat, tak tehdy frčeli investice do nemovitostí. Tehdy byla hodně populární investice IMO Finance, kterou nabízely některé poradenské společnosti jako zajištění na stáří, zajištění na důchod. IMO Finance investoval do nemovitostí. Nemovitosti vždycky nějak lákaly investory a viděli zatím něco konkrétního, konkrétní projekty, konkrétní domy. Nicméně tohle byla společnost developerského typu, která se obchodovala ve Vídni na burze a ona pracovala v oblasti nemovitostí. A měla takovou rovnou čáru, kdy krásně nahodu rostla, no akorát potom přišla nemovitostní krize a hodnota té společnosti spadla o víc než 90 Takže tam měli často klienti svoje celoživotní úspory, měli tam úspory na důchod a najednou měli jenom oči pro pláč. Vzpomínám si, že v tom nejhorším bodě ten propad byl dokonce 97%. Takže když jste tam dali milion, tak jste z něho měli 30 tisíc. Což... Ještě by to bylo horší a horší, tak provize za prodej tohodle produktu byla vyšší, než co potom zbylo nakonec klientům. Takže kdo investoval 100 tisíc, tak provize byla větší, než tak klienta, který investoval. Takže zase platilo. Jediný, kdo to viděl, tak byl finanční poradce. A vlastně tady takové ty horké typy a to přeskakování do toho, co je zrovna módní, Ať už se jedná o akcie, dluhopisy, krypto, je velmi nebezpečné. Protože to, kdy se tam investoři rozhodnou naskočit do těch horkých typů a novinek, je většinou ve fázi, kdy už to má hlavní růst za sebou. Já si vzpomínám na velmi populární fond Ark Innovation, která řídila známá portfolio manažerka Katie Wood. A Katie Wood k tomu přistupovala velmi seriózně, říkala: To jsou technologické akcie, kterým věřím každý den vlastně zveřejňovala portfolio, každý den to komentovala, proč do toho portfolia investuje. No ale ve chvíli, kdy se to stalo populární a naskákala tam většina klientů, tak ten fond už měl ten víceméně veškerý růst za sebou a taky tam přišel propad v mnoha desítkách procent. Takže většina klientů je ještě pořád dneska ve velkém mínusu. Ty jsi měl taky pěkný příklad, jak nesledovat horké typy s tvojí babičkou. Mm -hmm, ano, je to takový nefinanční he, příklad, ale připomnělo mi to některé investory. Moje babička a... Měla sousedku, paní Kudláčkovou, a protože paní Kudláčkovou bolela hlava a dostala nějaké prášky od doktora a babičku taky bolela hlava, tak u doktora vyžadovala v podstatě stejné prášky, protože stejná příčina by měla mít taky stejný způsob řešení. A mi to přijde podobné i v tom finančním světě, že někdo vydělal a viděl na tom, že investoval do jednoho fondu, do jedné kryptoměny, do jedné akcie. No a já utíkám na trh a chci to samé, ale ona ta doba je jiná, moje situace je jiná, použití je jiné a situace každého investora je individuální. Takže neznamená to, že musí mít úplně totožné řešení. Tady ta chyba se často vyskytuje u lidí, kteří kopírují nějaké návody na internetu od různých influencerů, youtuberů. Kteří se chlubí tím, jak jim něco zafungovalo. A my si myslíme, že když do tohohle trendu naskočíme o dva roky později než oni, takže nám to pořád bude fungovat. A jak se bránit tady té chybě, aby jsem investoval do něčeho bez nějaké strategie, bez nějakých souvislostí, jenom tupe kopírování někoho, kdo možná zcela náhodou na tom vydělal? No, určitě je potřeba mít nějaký finanční plán, to znamená vědět, k čemu směřuju? Vědět, jak má vypadat výsledek, je vědět, kde je cíl, vědět, kolik na to mám času. A často si uvědomíme, že na plnění cílu máme 15, 25 a 20 let, takže nás úplně netrápí, kde bude hodnota za týden, měsíc nebo dva měsíce. Trápí nás, jaká bude hodnota za, za dlouhou dobu. Netrápí nás kolísání, trápí nás, jak se dostaneme k výsledku. Takže jedna z myšlenek je mít finanční plán, Líbí se vám KFP podcast Cesta k finanční nezávislosti? Přihlaste se k odběru a budete dostávat informace, které pro vás chystáme. Je toho ještě spoustu. Další myšlenka je mít nějakou dlouhodobou strategii, která se v zásadě nemění. Všechno, o čem jsme se tady bavili, tak bylo chytání nějakých moderních myšlenek, moderních témat. V některou chvíli byly moderní Technologické fondy, některou chvíli byly moderní nemovitostní fondy, někdy jsou moderní kryptoměny, někdy byly moderní dluhopisy, protože měly vysoké výnosy. A tady to přebíhání od jednoho tématu k druhému a snažit se vychytávat to, co je aktuálně nejlepší, vede právě k tomu, že vždycky přijdu s křížkem po funuse a startuju od nuly. Daleko jednodušší je mít strategii která se mění možná jednou za 5-10 let. Produkty, které v tom jsou, tak měníme jenom malinko, jenom tak vyvažujeme nikoli, že bychom ji překopali a otočili se o 180 stupňů a znova zaplatili poplatky. Strategie je určitě základ a finanční plán na strategie je určitě základ, ale co bych měl Petře dělat, když mám pocit, že jsem fakt udělal chybu? Co je kritériem pro to vystoupit z nějaké pozice? Protože klienti, kteří se dostanou v nějaké investici do ztráty, často nechtějí tu investici ukončit a zaznamenat tu ztrátu. Jak, podle čeho se mám rozhodnout? Tato tu otázku, Petře, dostávám hrozně často na školeních, protože poradci se ptají a říkají, investoval jsem klientovi tam a tam, co mám dělat teď? A nebo co má dělat klient, který ke mně přišel od, s nějakým řešením, Mám v tom řešení pokračovat. A moje odpověď vždycky je, nedívejte se na to, kde ty peníze dneska klient má. Podívejte se na to, jak má vypadat správné řešení, tak abyste s ním byli spokojeni udělejte správné řešení a pak teprve se podívejte na to, co už ten klient má, jaké to řešení vypadá u něj. A někdy se stane, že to vaše ideální řešení je nedaleko od toho řešení klienta a vidíte, že náklady s tím spojené nebo čas, který tomu věnujete, nemá smysl, tak necháte velmi dobré řešení klienta, i když vy možná máte pocit, že máte okus lepší. A nebo dojdete k tomu, že změna teď hned u klienta by byla drahá, protože tam jsou třeba nějaké výstupní poplatky, tak hold, počkáte chvíli a ve vhodnější dobu přestoupíte. Někdy se nechává doběhnout daňový test, aby se nemuseli zbytečně platit daně. No ale nejčastěji se stane, že zjistíte, že to řešení, které má klient, vůbec nevede k cíli nebo vede hrozně těžkopádně, krklomně a hrozně draze a že daleko lepší je věnovat nějaké náklady tomu, aby jsme změnili řešení na dobré, než tvrdohlavě zůstávat v tom řešení, které je špatné, drahé a víme, že k ničemu není. A jenom se uh, utěšovat takovou myšlenkou, když už jsem za to něco zaplatil, tak bych to měl teda použít. Je, tady ta myšlenka je hloupá v investicích, protože vždycky se díváme dopředu, nikoli dozadu. Ne, co jsem zaplatil, ale dívám se na to, co získám, nebo co ztratím, nebo co mi to ještě bude stát, nikoli co mě to už stálo. Kdybych to měl shrnout, tak ta chyba spočívá v tom, že se klient orientuje na tu minulost. Už jsem za to zaplatil. Místo, aby se orientoval na tu budoucnost, nakolik má ten produkt šanci se vzpamatovat, dohnat ztráty, případně porazit inflaci a podobně. A takže kritériem pro ukončení investice není minulost, ale pohled do budoucnosti. Mm -hmm. Další chyba, která se často vyskytuje, jsou nákupy korporátních dluhopisů. Ale ne, korporátní dluhopisy zní tak jako honosně, že to jsou velké korporace a velké firmy. Ale v Čechách se můžeme setkat s tím, že dluhopisy vydávají velmi malé firmy. Jsou to dokonce emise, které ani nepodléhají nějakému zvláštnímu schválení. Jsou v nějakém zjednodušeném režimu schvalování. A to může být velmi nebezpečné, protože řada těch malých firm vydává dluhopisy s tím, že je to rovnou podvod a někdy to jde dopředu zjistit. Někdy to samozřejmě nemusí být podvod, ty firmy to mohou myslet velmi seriózně, ale prostě jim nevýjde ten business plán. Co bys řekl k těm dluhopisům malých firm? Ty dluhopisy malých firm jsou hrozně nebezpečné, mimo jiné z toho důvodu, že tam hrajeme v bank hrajeme vabank v tom smyslu, že máme naši investici, a tak, když vyjde, tak získáváme nějaký výnos 5, 6, 8 A když nevíde, tak přicházíme o všechny svoje vložené peníze. je tam riziko 100 ztráty. A tady to riziko 100 ztráty je nebezpečné v tom, že už se nám ta investice nikdy neprobudí. Jakmile nám poklesnou akciové trhy o 20 máme šanci počkat a jednoho dne se z toho ty akciové trhy vyhrabou. Někdo trvá půl roku, někdy rok, někdy tři roky, ale dostanou se z toho zpátky. Kdežto u těch dluhopisů ne. K těm dluhopisům bych ještě přidal další investice podobného typu. Kdekoliv máte sázku na jeden projekt, jednu myšlenku a sázíte na to většinu svých peněz, tak je to ten typ rizika, který nedoporučujeme nést, protože vy to riziko. Často nevidíte, protože ten dluhopis funguje, ta firma funguje, ta firma už vydává dluhopisy rok, dva, tři, pět, anebo někdo prodává dluhopisy podobných firm pár let, ale pak najednou přijde okamžik, kdy se v novinách objeví zpráva firma XY. Nedokáže splácet úroky, tak si říkáte: Podívám se, co se děje s mojí investicí, zvednete telefon, ten je hluchý, internetové stránky nedostupné a vy nemáte šanci se ke svým penězům dostat. Tady k těm korporátním dluhopisům bychom mohli dát radu: když se jedná o vaše peníze, dejte si s tím tu práci, jděte na server justice.cz. Tam tu firmu, která vydává ty dluhopisy, najdete podle IČ a jste schopni si rozkliknout její účetní výkazy, rozvaha, výsledovka, výrok auditora. Pokud tam ty výkazy nejsou, tak ta firma porušuje zákon a je to na první pohled podezřelé. Pokud tam ty výkazy jsou, někdy nemusíte být velký ekonom, abyste si dali dohromady, že firma je prázdnou skořápkou, víceméně nic moc nedělá, posledních pět let je ve ztrátě tak proč mám věřit tomu, že zrovna po té, co vydají dluhopisy, které si já koupím, tak budou naopak v zisku a bude se jim dařit. Viděli jsme mnoho zajímavých příběhů na Justici.cz, ale to by bylo na dlouhé vyprávění. Samozřejmě, když má nějaká firma vlastní kapitál 100 000, a když si půjčit 100 milionů, tak to na první pohled je takové nevyrovnané. A jsou tam i firmy, co mají záporný vlastní kapitál, to taky nevypadá úplně zdravě. Pojďme na další a řekl bych typickou chybu, a kdy klienti chtějí velký zisk a nechají se zlákat do nějakých na první pohled třeba i podezřelých investic. Já si vzpomínám, jak byly srovnávače kampeliček, které ukazovaly, která kampelička má největší výnos. No a za těch pár procentíček navíc, které jsem měl oproti bance nebo klasickým investicím, tak řada kampeliček zkrachovala. Co bys tady doporučil, Petře, že je takové protiopatření? nehonit se za výnosy a, a, používat zdravý selský rozum. U těch kampeliček tehdy to bylo tak, že komu nejvíc ceklo do bod, kdo měl největší problémy s likviditou, tak byl nejzoufalejší a musel ty peníze přitáhnout. Proto nabídnul vyšší výnos, aby právě tyhle ty investoři šli k němu. Takže používat zdravý selský rozum, nehnat se za vysokými výnosy a pamatovat si vždycky, že vyšší výnos je vykoupen nějakým rizikem. Možná to riziko zrovna teď nevidím, ale to neznamená, že tam není. Jakmile ho nevidím, to riziko a je tam, tak pryč od toho. Další rada, diversifikujte. Takže kdyby do té kampeličky, do té nejvýnosnější si dali 2% majetku klienta, není to fatální, když tam dá všechny svoje peníze a někteří investoři peníze celé rodiny. Ještě si popuču od bráchy, tak je to cesta do hrobu. Já si vzpomínám na jednoho klienta, který se se mnou radil a měl zhruba milion 200. 000. A chtěl to dát do kampeličky. A já jsem říkal, ne, s tím tohohle já se nebudu účastnit. A já jsem říkal, je potřeba to diverzifikovat A on mi pak hrdě hlásil, že to diverzifikoval, Investoval do pěti různých kampeliček, do každé 200 000 a do jedné 400. A samozřejmě během dvou měsíců všech, tny, všech těch pět kampeliček zkrachovalo. Takže není diverzifikace jako diversifikace. Mm -hmm. Ještě bych navázal na to, co si říkal Petře, nehonit se za velkým ziskem. My jsme tady v jednom z podcastů ukazovali, že i když mám pouze 6% reálný výnos, to znamená očištěno o inflaci a poplatky, tak z tisícovky mám za 30 let milion. Takže když mám dost času, nemusím se honit za velkými výnosy, jenom to chce být trpělivý. Mám tady ještě jednu chybu a to je slepá důvěra poradcům. To jsou často klienti, kteří říkají, pane Sírovi, tady jsou všechny moje peníze, já tomu nerozumím, tak jako vy něco s tím udělejte a já to nechávám zcela na vás. Co bys řekl k tomuhle? Jsou to vaše vlastní peníze, tak jim věnujte nějakou pozornost. My jsme s kolegy často debatovali a pozastavovali se nad tím, kolik času člověk věnuje tomu, když vybírá dovolenou, vybírá oblek, vybírá si pračku a to jsou často investice nebo zboží v hodnotách desítek tisíc korun a věnuje tomu dlouhé hodiny a u investic se často jedná o milionové částky a nevěnuje tomu tolik pozornosti. Takže důležité je rozumět tomu, ne do velkého detailu, ale věnujte tomu nějaký čas a je to velmi dobře investovaný čas, protože tam máte, možná, že ušetříte za hodinu vaší práce 100 tisíc a to nejsou úplně malé peníze. Já bych řekl, že tady ta slepá důvěra vůči poradcům funguje v dobách, kdy jdou trhy nahoru a přestává fungovat v dobách, kdy se ty trhy propadají a nejrozumější řešení tady tohohle problému je vzdělávat se systematicky a rozumět tomu a snažit se to pochopit. A kartnou si v hlavě takovou tu větu, já tomu nerozumím ani nechci rozumět. Tady tu větu neříkám nikdy u zubaře, tady to neříkáme v autoservisu, tady to neříkáme nikde jinde, ale u investic jsme ji slyšeli už moc Co drahé produkty a předplacené poplatky, v čem to je špatné? Bohužel existují produkty, kde platí taková ta věta, že produkt je výhodný jenom pro jeho autora a finančního poradce, a že jedině banky, pojišťovny a finanční poradci na tom vydělávají a klient až někde na konci. Ano, jsou produkty, které jsou zatíženy poplatky, takže na klienty toho opravdu moc nezbývá. Jak se tomu vyvarovat nebo jak proti tomu bojovat? Dívejte se na nákladovost produktu, snažte se pochopit, jak ten produkt funguje, snažte se pochopit, z čeho ten poradce, banka, investiční společnost žije, co si nechává a hledejte produkty, které jsou transparentní. Kde vidíte, jaká je nákladová struktura, jsou produkty, které jsou hodně složité a zašmodrchané a platí takové pravidlo, možná není úplně stoprocentní, ale moc krát se nám osvědčilo, čím složitější produkt, tím víc poplatků se do něj dokáže skrýt. A já tady mám na úplný závěr poslední dvě chyby. Řídím se tím, co píšou média. To je na samostatný další podcast, protože k tomu chceme říct nějaké další myšlenky. A úplně poslední chyba je neinvestovat vůbec. Možná jsme vás vystrašili tím, co všechno se dá zkazit, nicméně dá se to dělat taky dobře a pořádně, a ne nejlíp, a dá se to dělat rozumně, a to je podle nás ta cesta, která je správná. Pokud chcete slyšet plno jak se těm chybám vyhnout a jak investovat správně, můžete si začít pouštět podcasty k finanční nezávislosti od prvního dílu. Vidíte, že tento podcast je jeden z našich nejdelších, protože všechny rady se nám sem nevešly, proto je máme rozdělené do dalších podcastů.